Tak ahoj, ahoj. Já vás vítám u dnešního ranního livestreamu ze hry Stranded Deep. Včera večerní stream nebyl, nebylo mi úplně nejlíp, takže jsem tak nějak vypustil a dneska určitě si dva, možná tři streamy dáme. Uvidíme podle času, jak budou dlouhý, jak nám to půjde. Já vás všechny vítám, kdo tu jste. Vítám tady našeho kolegu, bohužel češtinu neumím, takže ho nepřeštu ten na to jméno. Vítám tady Filipa TV. Pozdrav mě PLS do videa. Zdravím všechny, kdo tu jsou na začátku, Filipe. Když budeš chodit pravidelně na začátky, tak budeš vždycky pozdravený do videa. A zdravím Vaška Kováře. A v chatu jsem já, tak pozdravím i sebe. Nazdar z pásíku, nazdar. Tak a my se můžeme pomalu pustit do hry. Už nám to snímá hru, jo, výborně, super. Podíváme se ještě na náhled. Ano, hru už to snímá, skvěle. Začínám akorát svítat, máme 6 hodin. Takže úplně ideální čas na začátek hry. Jak jsme na tom, trošku bychom se mohli napít. Tak se trošku napijem, doplníme si net vodu. Tak. Schováme to. No, máme s sebou věci a mohli bychom se vydat tady hledat nějaký ty plováky. Tady nám zbyla ještě jedna pneumatika, takže když nějakou pneumatiku dotáhneme, to bychom mohli udělat dalšího plováka. A my máme někde tu, pokud se nepletu. Ano, tam máme našlavný vor, ukrytý před bouřkou. Tadyhle je člun. Máš tam nějaký bordel? Trošku. No. A no tak. Hop. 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 No, nějak se nám tady seknu raft. Tak, správně. Hopla. No. No vidíš, tak se mi to líbí víc. Bordel tam trošku máme, to je fakt teda. Ale jako má to určitý systém, jo? To já ukážu. Tak. Tadyhle máme nějaký zbraně. Já jsem zahodil nůž. Aha, já jsem zahodil nůž, dobrý. Tady mám nějaký baterky, světlice, tohle nevím, proč je tady takhle hozený. To by mělo být tady ta bedna. No. Pojď sem. Tak, to mělo být tady. Tady máme nějaký baterky, nějaký světlice, takovýhle věci. Antibiotika, vitamíny. Nevím, k čemu jsou vitamíny dobrý, ani se přiznám, že jsem je nepotřeboval k ničemu. Ale to nevá, jestli víš, kde co máš, tak je to ok. Jo, ty stream ujde každý den. O víkendech 2 až 3 streamy denně, dokonce i 4 jsme měli, 5 myslím, že jsem ještě nezvládl. A co se týče přes týden, tak jak je čas. Někdy není celý týden nic, jakoby těch 5 dní pracovních a někdy prostě zvládnu třeba 2-3 streamy. Je to opravdu podle času, jak jsem vytížený v práci. Tady máme materiály stavební. Máme tady už nějaký prka, máme nějaký plechy, nevím, proč ten plech tady. Musím trošku poklidit. Hop. Tak, to už je lepší. Tady jsou nějaký dřeva, plachty. Plachet máme teda dost. To by si mohli otevřít tady obchod, koukám. Máme nějakou kůži, nějaký lašingy, ty už docházejí, ale... Nějak podezřele docházejí. No jo, fakt že jo, tak budeme muset sbírat zase juku. Takže musíme sbírat juku a dělat si lašingy. Každopádně tady jsou ještě věci na motory. Tady máme ještě minimálně jeden celý motor, bych řekl. Můžeme se vlastně podívat, že jo. Máme. Duct tape nemáme. Jenom duct tape nám chybí. Ten už nemáme žádný. Ne, lepicí pásku nemáme. Lepicí páska nám chybí. Nějak je to všechno. Už tady máme i nějaké věci na kraftění, kůže a podobných věcí. Ale normal people. Takže nějaké věci tam jsou. A my se teď teda vydáme. Minule jsme byli tamhle na tom ostrově, takže teď bych se vydal tamhle.
Tak pojď. A už mám i harpunu. Taky důležitý říct, minule jsem našel flašku. Tak jsem si udělal harpunu. Tak. A startujeme to. Ne, takhle ne. A jedem. Prava. A říkal jsem... Tam, ne, tam jsme byli. Ne, tam jsme byli. Tam ne, jsme byli tamhle. Jo, tady jsme byli, na tomhle. Tak jdeme sem se podívat. Jak slouží zdravíčko? Zdravíčko slouží výborně. Teď akorát navštěvuju poslední dobu trošku ORL, abych si nechal trošku profouknout uši. Pak jsem moc neslyšel, už zase slyším, což je fajn změna. A jinak všechno dobrý. A jak se máte vy? Co tu jste? Povídejte, přeháníte. Chtěl bys to někdy taky zkusit, že by ti vysadili na ostrově 2 měsíce a přežívat? Hele, já jsem absolvoval nějaký kurzy přežití, vojenský kurzy přežití a jako můžu ti říct, že to není úplně sranda. Jako první den, dva jsou v pohodě, ale pak už jako fakt to proklínáš, říkáš, že to byl sakra blbej nápad. Hezká hromadka. Aspoň je to na jedný. Myslím, že tady už jsme byli. Nechci nic říkat. Já mám takový pocit, jo, tady už jsme byli. No tak mohli bychom aspoň vzít tady tu kládu, trošku si ji nasekat. A vzít si sebou. Dřevo se vždycky hodí, hop. Tak, tady máme nějaký styky. No, tak vezmeme si sekerku. Je to takhle z prostředka, takže bych si musel jít do ruky, že jo? To by nebylo špatný, když sekat. Ahoj Johnny! Jak pak je na horách? Já se mám dobře, protože si dělám na tenhle stream. Tak to jsem rád, Filipe. Tak, přesekni to. No. Tak. Jo, ještě. To bude dřeva. Ještě musím udělat, jak jsme na tom se sekerkou vydrží. No už ten už moc nevydrží. Co sekerka? 73%, pohodička. Už má jenom 25. Takže 1, 2, 3, 4. Ty lívy já nevím, jestli budem potřebovat. Tak já je vemu, už tady jsou 4 akorát. Tak je vemu. Raz. Co? Tak počkej. Tak to uložíme. Jaha, klady se nedají takhle. Klady se dají ukládat po jedný, jo. Tak co, vyhodit to můžeme vždycky, že jo? Takže raz, dva, tři, čtyři. Refined knife, v jakém je stavu? 24. Tak co, vemem. Ty styky taky, to se vždycky hodí. Tak, tady nahážeme teda tu kládu. A dva styky. A tady, ne, tady zbývající dva styky. Tady hodíme sekirku. Proč? Aby jsme měli místo. Tak, a mohli jsme si také všechno pěkně vzít. Na horách je superově, sněhu hafo a sjezdovky super. Tak to jsem rád, že si to užíváš. To bylo nejhorší, kdyby člověk jel na hory a nemohl si to pořádně užít. Shooter. Tady se respawnují shootery? Já už jsem to podezříval jednou, že se tady respawnují. Asi jo, to vypadá. Vím, že dřív, když člověk vypnul hru, nebo respektive uložil a vypnul hru, tady se vrátil zpátky, tak byly respawnuty všechny palmy. To vím.
No nicméně, tohle teda zahodíme tady. Vezmeme si tu bednu a ještě jednou musíme zahodit. Hned vysvětlím proč. Důvod je Yuka. Yuka. Počkej, neseky zbytečně, tak. Tady. Jenom pět? Chybí nahoru ještě jedna, no víš, že chybí. Tak. Ještě nějaká Yuka tady. Ty se dají stakovat po 24, což je dobrý. Verze 4 se dělá jeden lashing, a lashingy se dají stakovat jenom po 4. Nebo lashing, to je pro vás, já nebudu tím pořád říkám. Fakt, když mě. Každopádně pro vás se dají dělat jenom 4, což je 16 těch kusů Yuky. Takže určitě efektivnější to stakovat takhle v tomto stavu. Ještě nějaká Yuka? 3 na ostrově, že by byly, ne? Tak prý ne. Tady mám asi smůlu. Tak tebe ještě, šup. Teď nějakou volnou bednu, ne, ta není volná, ta je volná. Nádherný. Můžeme vyrazit, ne. Shooter. Tak, teď můžeme vyrazit. I když víš co, tady jsou dvě lodě. Tady jsou dvě lodě, jak se na ně půjde mrknout. Já možná nebudu brát ani loď, to je kousek tady od břehu, takže půjdu tam. Profix Gaming, ahoj, vítej. Nevidím někde první tu Sharkus, což je dobrý. Jsem to pojmenoval latinsky. Hele, gumy. Pojď. Ještě jedna. To by bylo. Už něco slyším. Ne? Tak prej ne. Tady mám jenom halucinace. Tak nahoru. A dolů. Šup, plav rychle. Ale další gumy. To bude super tohle, zastávka. Otevři. Berem bednu. Antibiotika. Ale vzít to můžeme všechno, vyhodit to můžeme vždycky, že jo. Ne. Pryč, ty blázne, pryč. Pryč, nahoru. To bude asi bolet, hop. Ne, dobrý. To bylo fous. A glo. Gumy mají jediný problém, že se nedají brát jako do inventáře. Takže bude muset odvázat a nějak je prostě dostat na břeh. Občas tady něco bývá, teď tady není vůbec nic. Takže ještě jednou nahoru. Teď se mu do ruky nůž. Zemově se potápí, chlapec. 2, 3, 4. Ještě jednou, aha. Takhle nahoru, hodnej. No to je docela lehko od břehu, ale. Tak si je tam dotáhne. Ahoj, Merloku. Tak, šup tam s ní. No šup, neflákej se. Tak, hodnej. Tady si to dáme, tady těm bednám někde, tak. Voda. Mrkneme se, co jsme to tu našli.
to bych hodil tady někde, to bude bezpečí, aby nám to neupnul, teklo někam, pak se vybereme, co budeme z toho chtít. Dobrý. Tak co máme tu? Label marker. Oh. Můžeme si značit. To je moje, to je taky moje, to je taky moje. Pěkný věcičky jsme to našli, to vypadá, že po pocit půjdeme rovnou domů. Já můžu na ovoce vyhazovat, aha. Hlavně, že to vím. Tady máme gumičky. Nemůžeme naložit. To by mohlo jít, ne? Už dáme na každou stranu jednu. Já to zkusím. Tak. Jo, aha. Tady ta obratnost není moc velká teda. Stranou. To. Jak brzo? Některý víkendy začínám i dřív. Kde jsou moje gumy? Tamhle. Myslím, že jsem zahlíd žraloka. Jo. Teda tohle se naučí ovládat, to je taky očistec. Tak, můžeme tady. Jak se nám tady zvedají vlny, to vypadá. Kousek dopředu ještě, stůj, stůj. Tak uděláme dohodu, ty mě necháš bejt a já nechám bejt tebe, jo? Co ty na to? Já myslím, že ta dohoda asi fungovat nebude, co? Tak, máme chvilku na čas. Teda tohle je dobrý. No tak, gumo, nezlob. Myslím, že má nějaký problém. To bylo. What? Jo, mám bucha do toho voru. Tak pojď. To už je po něm? Ne. Ty zmetku. Tady seš. Ahoj Čendo, ahoj Diskute. Tady je ten dereba. Tak se ukáž, že tě můžu sestřelit, ne? Mě tady máš také vystavenýho pěkně, vždycky vidím pozdě. No tak, kde seš? Au. To asi nebyl úplně nejlepší nápad. Tak. Dobře, to asi nebylo úplně nejlepší.
zařadíme zpátečku. To je ta rychlost. Jede to vůbec? Jo, jede to. No ale nic moc teda. Až uvidíš ploutev, můžeš palbu. Beru zpátečku, jo, mám zpátečku, dobrý. Já dojdu tam k tomu ostrůvku a tam toto. Já ploutev právě moc nevidím jako nad hladinou. Jak jsme na tom vlastně? On říká, že krvácí, že jo? Bleeding. Není úplně ideální stav. Víš co? Situace si žádá nasazení motoru. Potřebujeme tam být rychle. Kdyby tam štěká fích v pozadí a moje bára tady zbystřila, tak taky na pozdrav se štěkala. Tak, jsme tu. Teď si musíme sehnat teda nějakou bandáž. Nevím, jak ji teda úplně uděláme. No jak uděláme bandáž? Počkej, C. Medical. To nám moc nepomůže. Takhle, uděláme to takhle. Tak. To hodíme tam. Ale no tak. No co děláš? Když se katapultoval vor. No to musíme udělat tak, že se musíme vydat domů, ale ne tudy. Musíme se vydat tudy. A musíme rychle domů. Jelikož jsme připluli sem na tu pláž, tak domů to bude... Špatně. Teda, to by tam... Dal jsem ti like, děkuji Filipe, děkuji. Tak, počkej, jsem mě trošku zorientoval. Který je náš ostrov. Já myslím tam ten. Tak to jdeme zkoušet. Každopádně musíme rychle pro bandáž. Bez takovou dlouho nevydržíme. Johnny, můžeš mi říct, proč jsi zablokoval Filipa? Ale Johnny to mi vysvětlil, to mě docela zajímalo. Já tam nic špatného nevidím. Buď jsem slepej, anebo... A kde já tady nikde nemám, ale... To mi když tak vyskrýnu, protože já tady nic takového nevidím, ale... Buď jsem slepej. Nevím, proč se načítá video. Nevím, proč se načítalo to video teda. Každopádně... To je právě nic nevidím takovýho. Takže to je nějaký divnej.
Já tam vidím jenom dal jsem ti like a to je poslední co tam vidím. Ale fakt, že tam vidím odpověď Daybota. No když tak jo. Protože tohle je fakt divný. Já v tom nemám jako nic, co by mazalo zprávy, tak abych je neviděl, jo. Tak co, správný ostrov nebo ne? Obávám se, že nikoliv. Ne. Takže to bude tam ten. Ne, je to on. Jsme to správně, už jsem ale měl na jiný ostrov. Tak jo. Do strany. Tady to zaparkuj někde. Šup. Napřesno s kašlem. Nejsme budeme puntičkáři. Tak a musíme pelášit. Au. Jasně, výborně, aby to nebylo málo. Ještě si naběhnu tady do kraba. Jo takhle, jo, tak to je v pořádku. Ne, mi se tady právě vůbec neukázalo, proto mi to bylo divný, jo, že jsem tady normálně ten čet ukazuje celý. Ale jsem tady neviděl, proto jsem se divil. Jinak samozřejmě Filipe, přečti si pravidla chatu. Kdyby si je přečet, tak zjistíš, že tady jsi celou dobu zbytečně, pokud tady byl jenom kvůli tomu. Tak, my chceme bandáž. No, vemeš si třeba do ruky? Hodnej. Dobrý, už jsme na tom v cajku. Asi jsme si vzali i blood pack, nebo já nevím. Tady už jsme tady, tak si ji napijeme, najíme se, ať to máme všechno hotový. Dobrý. Doplníme vodičku. Dobrý, máme plno. A něco bych snět, no třeba. Já už budu mít zkažený určitě to maso tady, veď, protože jsem ho nedal udit. Spoil, no jasně. Hop. A hopla. Leď do dály, nakrm žraloky. A tím je z toho blbě. Mám sebou kladivo? Nemám, veď. Ne, musím ho mít, když není tady. Kolik jsme našli těch gum? 6. Což znamená, že nepotřebuju sebou brát tu poslední. Nebo jich jenom 5? Ne, myslím, že 6 bylo. Uvidíme. Však to jednou přivezeme sem potom. Tak, nahoru. Místo živý chat. Nejlepší chat, protože zrovna nejlepší chat tohle nezobrazuje. Jak nejlepší chat? Jo, fakt že jo. Tak nevím, že tady něco takového funguje. Vidíš, to vidím poprvé. Aha. To je dobrý, tady nevím, že tady něco takového existuje. Dobrý, tak to děkuji za upozornění. No vidíš to. Vůbec o téhle funkci. Bys nahoru? Zatím tady někde slyším žraloka. Tak. Teď si musíme vydat zpátky. A byl to. Tamten? Ne, podle mě to byl tamten. Jedeme tam. Zkusíme, když tak pojedeme jenom. Nic horšího stát nemůže. Ahoj tetiško. Žralok pochutná na pečeňku. Co? Merlku asi nemluvím řeči tvýho kmena. A nebo neumíš dát dohromady smysluplnou větu. Z
Zdeněk Ruška, ahoj, vítej. Já jsem v 5.30. Jako v 5.30 čeho? Jako nějaký hry nebo? Hopla. Tak já bych tam šel určitě ty gumy dotahat, jsme dali ty dvě gumy, jsou tady. Takže dáme sem, až tam máme pak ty... Počkej, to jedna chybí, tady jsou tři. Jo, tam leží čtvrtá, jasně. Dobrý. Takže ještě mám jednu nad vodou a jednu pod vodou. Ne, jednu nad vodou a dvě pod vodou, jo, to jsou všechny, dobrý. V klidu, ty moje počty, jako to si zvyknete časem. A můžeme teda tát jenom po jedný, což je docela blbý, ale když se nasměrujeme dobře, tak budeme jenom dopředu a dozadu. Ráno. Jakože u tebe 5.30 ráno? Jsi jenom k té plachtě, když ještě nepotřebuji k té plachtě, tak. Ahoj, Emily. Tady se najedem. To se najde teda šikovně. Už je tady zase. Šralok jako... Víme co. Dáme zpátečku, ne prý, nedáme zpátečku. No každopádně do vody už za tebou nepůjdeme dobrovolně. Seš. Kolik potřebuje ran, ten Darebus? Ale no tak. Nepomluj mě tady, takhle po ránu. Lidi spěj. Jsem ho ztratil. No vidíš. Co? Jdeme jako došli náboje, jo. Já to je docela trapný. Hop. To jsme nehodili zrovna šťastně, dobře. Potřebujeme si vykraftit nějaký náboje. Já myslím, že jsem jich měl dost. Jak to? Nějaká zrada tady. Shabik Studio, zdravím, vítej. V řeči mého kmene by mluvit měl, protože kouká na Game of Thrones taky a něco od dotraku by pochytit měl. Spacey no Medlock píše tak jak já nikomu, kdo mi neodepisuje, ale online. Proč psát jednu dlouhou zprávu, když můžeš napsat 10 krátkých a ještě být otravný? Taky dobrý způsob. Takže já jsem chtěl to pryč a chtěl jsem styky. Chtěl jsem další styky. A chtěl jsem crafting. A tady jsme chtěli udělat toto. Tak, my si to nevyrobíme. Tak, kde seš ty z Raloku?
zaber. Tak, ještě kousek. Tak. Co, ty seš tady? Ne, teď tady není. No vidíš, tak se to dělá. Tak, pojď. Hop. No, a je tam. Ty seš, žralku. Je po tobě sáňka. Tak zatím jdeme tady dodělat war. Ježiš, to je ovládání tohle. Já už chápu, k čem je ten zásadní problém. Já to mám nevyvážený vlastně. Co je? Hele, hele, nikam nechoď. Pojď sem. Tak. Tady máme čtvrtou pneumatiku. Tak ty pojď taky. Pak ještě dáme ty dvě a bude to pěkně symetrický. Tak. Teď ještě potřebujeme vyrobit. Dva lašingy, pokud se nepletu. No, a teď teda bych potřeboval. Jo takhle, já nemám styky. Já jsem všechny styky zpracoval asi. Tak sem tady tohle a vezmeme si tady to a to. Tak, tohle zahodíme. Kve, vezmeme tady sekirku. Tyhle tady neotravuj. Tak. Uděláme si styky. Vidím, že tvoje doporučení lidi je Tomáš. Tomáš Breuer, tak to je naprosto super. Jo, jak Tomáš vychodím rád. Jedinku, co zajímavého nám povíš. Co bych měl, nevím něco. Jak nevíš, podám, nevíš co říct. To je chyba. Já bandáž? Z čeho si kraftí bandáž? Tak počkej. Z látky a z lašingu. Já mám látku. Kde mám tu látku? Je tady hozenou někde na zemi, jasně. Aha, chápu. A proč já nechci dělat bandáž, já chci dělat... Počkej, to je nějaká zrada, ne? Craft. No to víš, že to můžu vyrobit, protože to neukazuje v rychlém craftingu. A snad jde craftit rychle. Trvá to dlouho. Prej. Takže tady máme dva, tady máme taky dva. Je to vyvážený, tak o co go? No já bych šel dozadu asi ne úplně. Nebo si udělal ty místa tady někde po stranách na ty bedny. Tady takhle někde. Tady si uděláme zatím takovou raketu, že by. Tak. Teď to bude připomínat trošku Hvězdní války. Co pak? Ale no tak, já to si sem, ale. No, stůj. Tak,
A teď jde nahoru. Slyším žraloka. Byla to zajímavé, trošku retardovaně, ale dobře. Tak, pojď zpátky. Bude náš interceptor. A teď. Jau! Ty, jeden, kde seš? Pojď blíž. No pojď, tak, já už jsem o tobě. Teď mě nebudeš stříhat. Co ty? Ty už jsi mrtvý, aha. Zůstala zde nějaká pohroma docela, jako teda. Samý mrtvý zvířátka. Já jsme se ještě nepustili do toho žraloka. Nicméně, já bych se vrhnul do té vody. Další? No, tak hovus. Chci uklidit ty věci. Zpátky. Tady by mělo být nářadí, takže tohle dáme sem. A to ostatní si vlastně necháme. No. Potřebujeme vytáhat ty další gumy. Dvě. Tak, stůj. Chvilku počkáme. Jestli se ukáže. Fuj, já jsem se lep. To nebyl žralok, to byla Sandy. Ach jo. Ale nic moc tady tak nějak nevidím. Tak to si necháme na ráno. Něco kolem mě právě proplavalo a vůbec se mi to nelíbí. Můžeš jít nahoru? Tak, hodnej. Kolik je? Už je tady. Už ho slyším. Tak pojď. Ty chuligáne. A ne pode mnou, ať na tebe můžu, ne? Ale, jsem střel úplně blbě. Už ty co? Dejdem tady pomalinku takhle k břehu, ať máme trošku mělčinu. Tam bych je měl líp vidět. Tak, teď se ukáž. Teď si ukáž za rybáku. No teď se neukáže, jo? Tak to je pak špatný. Já bych ho rád sundal tohle rybáka, ale to je blbě. Počkej, viděl jsem správně? Dostaneš se nahoru? Jo. Tady mám nějaký poškozený plech, to vypadá. Vám to může rozbít? Ten vor? To doufám, že ne. Tak, zkusíme teda tu druhou lodičku, co bude tam. Pak se vrátíme pro ty gumy, protože ten žralok nám asi pokoj nedá, to vypadá. Tak. Ideální jsou ty lodi na povrchu, kde se dá schovat. Další gumy. To je výborná zpráva. Tak, sešel jsem ho.
Viděl jsem ho. No, kde seš? To je Reynok. A jo, tak, žraloku. Ale já se netrefím ani jednou. Trefil. Ano, tak. Tady jsou dva nebo co? Je fakt, že tady jsou dva? To je marná snaha teda. Tady něco bojovat. Jau, nahoru. Hodnej. Hodnej kluk. No jo. Hop. No tak tohle je docela blbý, blbá situace. Tam jsou dva žraloci, takže potřebujeme další styky. Tohle by vás naštvalo teda. Takový Los Previtos. Tohle mi nepomůže. Tady máme styky. A tady někde byly klády. Nebo ne? Jo. Jako jsou dva, tak prostě jsme dvě klády. Vememe si sekirku. A uděláme si styky. Ahoj, stále. Dva žralci. Jo, už jsem si to pak všimnul. Tak, už to bude? Ještě? Hotovo? Tě pozbírám. Tak. Tebe ještě jeden někde ulítnul. Tady. A teď si uděláme tohle. Tak, teď si nebojte, žralci. Se nedostanu ani na word, to se mě nemusí moc bát teda. Vzadu ještě. No nic moc hot teda. Na olympiádu se s tím asi nedostanu. Tak, stůj. A pojďte. Kde jste sraby? No šup. Něco jsem tam zahlíd. No, kde jste? Něco slyším? Nic?
Ach jo. Tak se mrknem tady aspoň a uvidíme, co tu najdeme. Třeba tu něco bude zajímavého. Obvaz, výborně, nic. A jdeme pryč, a už je tady. Teď se nám to zrovna nehodí. No, nahoru. Hodnej kluk. Tak pojď ty, čulí brku jeden. Kde seš? No. Neschvávej se. Ty, darebáku. Ježiš, ona plachta mi tam vlezla, hop. Pojď. Pojď blíž. Ty pláš morinu, co ty zmetku? Jsi našel určitě jinou cestičku. Ach jo, kde seš? Ty. Nějaký velký žralok tohle. Byl. Tak má ty moje šípy ještě zapíchaný. Tady nemám místo, jo? A já fakt nemám místo. Tak počkej. Pojď. Čekaj, co je tohle za bordel? Pojď. Já nemůžu otáhnout. Tak počkej, vlezeme. Ne, ne, to jsem nechtěl. Jo, chápu. Já potřebuji něco zahodit. Tak pojď, to uděláme takhle. Držme zerník, hop. Šup. Tohle tady zahodíme. Je v tom něco, přidáme do toho něco. Třeba 4 ty spíry. Další už ne. Nic dalšího tam nepřidáme, prej. Tak vedeme s tím žralokem. Slyším dalšího. To je ten další. To je ten malej. Ježiš, já se netrefím. Je ten velký žralok? Tak ho zmizel, nebo co mi chcete říct? Nechcete mi říct, že zmizel. Jen tak. I s těma všema šípama. Tenhle nějaký kliděs. Pojď tak, hodnej. Tenhle nebyl zlej. Tak jsem mu vydal šípy a... Jaký obraz. Právě že je pryč ten žralok. Byl někde... Byl někde tady, mezi těma stožárama, jakoby. No evidentně po mně tenhle žralok nejde. Jestli po mně půjde, tak z něj udělám cedník, ale... No fakt, že jako já si nemůžu pomoct, podle mě se despawnul nějak. Kde máme ten druhý stožár? Já jsem se tady trošku ztratil. Tak počkej, tady. Takže tady mezi nima někde to bylo. Já jsem se to snažil odtáhnout, ale to nešlo. Kdyby třeba jako zmizela, třeba ty šípy někam spadaly aspoň, ale ani to nevidím. A oni nejsou úplně jako nejlevnější na výrobu, jo? Ne, že by to stálo kotel, ale... Ale jako nerad bych o ně přišel. Hele, tady je, dobrý. Pojď. On nám jenom šel ke dnu.
Třeba se nás budou rybičky bát teď. Když plaveme tady za žralka. Bababa. Jasně, necháme tě nadechnout trochu. Jo, to je tyhří žralok, aha, tak to bude možná tím, že to vydrželo tolik. Ale stejně každopádně půlka těch šipů nemáme, tady jsme se asi moc netrefili teda. Teda my, já jsem se moc netrefil. Hop. Ale něco tu je. Tak pojď, hop. Bababa. Ty zmetku jeden, to máš za to, že jsem vystřílel tebe tolik šípů, pojď, hop. Nějaký těžký naházení koukám. Tak tady počkáš někdy u berínek. Tak. Teď tady vyhážu pár těch spírů. No pár si jich ale nechám. Speedgun Arrow 4 jenom zpátky, jo? To není moc. To opravdu moc není a ty musíme rychle to, než se nám... Co? Spasíku si můj další nejstreamer. Kdo to co poslal? Teď jsem nějak... neviděl v OBSku. Já slyším žralka. To je ten hodnej, jo. Galaktonus, 350 korun. Cože, kolik? Galaktonusi, děkuju ti, hrozně z toho vážím, ale to jsi neměl chlape tolik utrácet. Galaktonus právě přispěl 350 korun, respektive donatenul mě 350 korunama. Všichni ho prosím teď hypněte v chatu. To je aktuálně nejvyšší donate, který jsem dostal. Ještě jednou ti moc děkuju, Galaktonusy. A doufám, že tě určitě do budoucna nesklamu a že ti to bude dál líbit. Hop. Ne, jsem špatný hod. Špatný. Tak. Hop. A vidíš. Co je to? To je hodný žralok nebo ne? Jo. Mě znamená, dokdy je hodnej. Jestli jako je hodnej trvale, nebo jestli pak prostě rupne v bedně a řekne si, jo, tak jdu po tobě. Mám hlad, tak máš smůlu. Čověče, on nemůže, že on je najíděnej. Protože tam bylo nějaký maso, který se válo ve vodě. To by klidně mohlo být, že jo? Jako jestli třeba najíděnej, prostě tak proto po mně nejde. To byl teda hod obrovský, jasně. Tak to radši odnesu. A ještě mi chybí ale jedna pneumatika. Tamhle jedna. A jednu už jsem přines, nebo? Jo, jednu už jsem přines, aha. Slyším hada. Ne, to mám halucinace, žádný hada jsem neslyšel. Ježiš. Ty po ní asi fakt nejdeš, co? Ale ty zvuky jsou hrozný teda. Tak, pojď. Pojď. Já mu dal taky, ale mám u sebe jen eura. Já bych mu dal taky, jo. Ale stále to není problém, vidíš kousek, hoď mi to do schránky, já budu vědět, kdo to byl. Počkej, jsi to furt ty? Black Tip Reef Shark. Jí mazlíku jeden, jo. To bude náš mazlík. Ale radši moc se s ním kamarádi škovat nebudu, přece jenom jako je to furt žralok. Třeba by se dala ochočit, že by nám pomohla proti ostatním žralokům, že jo? Jo, tady jsou úplně úžasné věci v té bedně. Bez tady bychom nemohli určitě žít. Každopádně. Tam to ještě není všechno. Mám takový pocit.
tady tu bednu nechám. Ne, dopředu, ne, dozadu. Já se chci nasměrovat trošku víc tam, no to asi nepůjde teda. Kde je ta loď? Tady. Tady nic není? Ne. Tady nic. Ne, tady nic, ale tady jsou ty gumy. Tak, nádech, já tady skoro taky nedýchám teda. Fuj. Tak. On se tam pomalu dusí a mě z toho bolí plíce. Tak. Hop. Jsme tu. Tady je ostrov. Tamhle. Hopla. Hopla. Přitom máme další 4 gumy vlastně. Toto docela dozvětšíme. Ten náš war. No, asi to budu házet z toho waru radši. Tak je to nevypadá zrovna efektivně. Jak jsme na tom vlastně... Jo, máme žížu. Tak jdeme stejně nahoru tady. A napijeme se. Už je lepší, veď? No, no, no. Ale máme, kolik máme hodin? Aha, takže musíme rychle na tu druhou loď ještě doprozkoumat. Za chvilinku nám končí... Co jsem to zase... Předem opřím to OBS tady na boku. Cože, jako další Galaktonusy? Galaktonus právě přispěl... 50 korun. Za... Co? Proč nepřišlo žádnou zprávu? Galaktonus si hrozně vlastně děkuju a napiš mi si tu zprávu, co tam byla. Mě to, nevím proč to nepřečetlo. Nadechnout. Z nějaký důvodu to nepřečetl tu zprávu, nevím proč. Ale ještě jednou hrozně moc děkuju. Za Lydia Grandmaster. Co provedla? Já jsem se nekoukal teď chvilku. Je tady něco, není tady nic, tak já jdu rychle na hladinu. A rychle na war. A hned se podívám, co se tam dělo. Malí žraloci po tobě nejdou, však nikdo... To tak nikdy nevadilo, co? Jednou dál dala 10 minut. Donate bych ti dala, ale... Money. Jo takhle, jako za tetišku. Tak to je hezký. Ježíš, proč? Tak díky. Já potřebuji tam dostat ještě ty gumy, ale... Rád bych to zvládl, než bude úplná tma. Já jsem tady trošku zlepšil tu naši vesmírnou loď. Předu, hodnej, zastav, a hop. To byl mnoha lepší hod. To se tady hraje na Newtonovu houtu, nebo co, na tu, jak se to jmenuje, Neklid. Ta pneumatika se tady hrála na Neklid. Super, teď ty. Hop. No jo, no. Jsme na hladině, skoro. To je na hladině, na souši. Na břehu. Takhle jsem to chtěl říct. Tak ty pojď sem, ještě ty.
Tak. A to vlastně musíme taky přitáhnout, že se budeme upgradeovat, že jo. Dobrý, že to furt můžu také krásně táhnout ve vzduchu. Myslím, že tolik pneumatiky bych asi jako, s tolika pneumatikama bych asi jen tak nepohnul. Jdu to, jak to přiděláme. Já bych to možná přidělal sem a sem, anebo pak jít dopředu. Bych možná šel dopředu. Teď potřebuju... udělat někde ty provazy, to máme někde tu, ne? Ne, tady. Potřebujeme dva lašingy, nebo dva provazy, ale nepřímo říkám pořád lašing. Není místo. Čup. Vidíš, že už je místo. To je žádný, že není. Ale není vlastně, protože já potřebuji ještě... Mám u sebe ještě něco, co bych mohl postrádat. Tohle bych mohl postrádat, tak. A teď... Jo, jasně. Úplně bych zapomněl, potřebuji ještě tu kládu. Já potřebuji i prk, nepotřebuji vlastně prk, no. Počkej, tak. Takhle. Ale potřebuji kladivo. Kladivo potřebuju. Proč jsem to takový zmatkař? Trošku. Hrál jsem hry, ale sleduju tě. Já jsem se na to neptal, ale Merloku. Co třeba hraješ za hry? Spasíko, vypadá to trochu jako Diadolos ze hry. Diadolos ze Stargate. Diadolos ze Stargate? Jo, Daidalos, jasně. Mě chvilku trochu, než se mi to došlo. No, to ještě je moc malý na to. Třeba to ještě vyroste. Raft? A potřebujem... Vždyť mám kladivo, ne? Tady je další šíp. Protože má kladivo, když jsem si brala kladivo. Ne, nevzal. Teď mám kladivo. Building craft. Guma, něco mi tady právě ulítlo před nosem, nevím co. A jsem do něčeho kopnul. Hopla. Ty, to bude vesmírná raketa tohle. Já to jistě nedělám zbytečně moc velký. No, aspoň to bude stabilní. A další. Až mi zbyde jedna guma, to vypadá, jak to? Jsem ty gumy tak vůbec počítal. To bude zvěrstvo. Tak, dobře. Ještě tady máme jednu gumu. Tu si pak teda naložíme. Nevím kam, ale někam víc musíme naložit. Tady jsou ty prmáčkliny, to je tak poškozený? Ne, přijde, to je, jo, to je defaultně, jasně. To je takový vzhled. A teď bychom mohli tady naporcovat tohle rybu, tak pojď. Si tě vybrakujem. No, pokračuj. Oh, gross. Já ti dám ble. Oh, gross. Oh, gross. Má docela dost masa. Oh, gross. Tím jsme asi skončili. Tři masa, tři kůže, výborně. To byl dobrý lov. Můžeme zahodit tohle, pokud se nepletu. Můžeme zahodit toto a musíme to vyhodit, to maso, ať nám se nestne to, nesně. Ať se neskazí. Tak. Ještě něco tu máme, ještě tu máme docela dost věcí. Tak si také pobereme.
Co? Proč dopředu? Nějaká autokluze se mi zapala nebo co? Jasně, mám plno. Takže... uložíme toto. Toto. Uložíme toto. Uložíme toto. Tak, pozbíráme tady zbytek věciček. Ale byl marker, já jsem ho nikdy už používal, už to moc nepamatuju, se přiznám. Jo, tady je plno. Tady by se mohlo ještě něco přihodit. Tady by se dalo taky něco přihodit. Věděl jsem tam vůbec všechno? Jo, to už je všechno. Jasně, když volný místo vyzval ty 4 kokosy. Tady je místo. Výborně. Tak si dopijeme vodu. Ne, tak plně nedopijeme. Co dopít. Takže bedna, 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 bedna. Počkej, zrada. Mám moc beden, prej. Jak to? Ale, to nebude problém přece. Pasíku, máš dva nože. Vím, oba dva kolem 25%. Zdravě, jestli to bude fungovat. Zkoušíme to. A my jedeme teda tam, ale. Aha. Buď se ani nepohneme, nebo se ani nepohneme. Zkusím do toho trošku šťouchnout. Tak, stačí. Ne, ještě pořád sedíme na zadku. To je lepší. Tak. Usední za kormidlo, spíš říct za volant. Jo, hele, půjde to. Už něco uvezem, už můžeme víc náklad trochu. To je parádička. Proč se mi zdá, že ta pravá strana je delší jak ta levá? Protože jsem měl nakoupenou kameru, jasně, chápu. Už mlčím. Stále bydlej daleko, nedaleko od Říma, co? Templá, pár templářů. Přijde, co tam řešíte? Ahoj, čikis. Já jsem divný člověk, mě se chce do školy. Já jsem se nahoru do školy taky těšil, dost často. Jo, jak píše Čenda, než do práce to fakt radši do školy. Stál zmizel, jde se zlobit. Žádný takový, žádný zlobení nebude. Spacey mi doporučují mi seriály, jo, takhle. Když pitváš žraloky, tak se ti kondice nože nemění. Jo, to je jenom, když jako zvídám ty lašingy a podobně, jo. Oni se stakujou, což je dobrý. Já můžu zlobit. A uvidíme. Tak, už jsme tu, nebo něco jsme nabourali. Tak, stoj. Zastav klidu, hodnej. Já na toho vora mluvím, jak napsal, ale dobrý. Na toho vora, na ten vor. Počkat, stal, usnul. Ale to je klidně možný, když přišel akorát z úspory, tak se na chvilku stavil. To nelze vyloučit. Jo, už jsem se tak, jestli správný ostrov, ale jo, je to on.
Tak, guma. Tady vyhážeme bedny. Takže jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá. Šestá by už asi nešla, co? Počkej, možná by šla i šestá. Já to zkusím. To mohlo jít. Kde to? A. Je skladiště. Už bych chtěl ještěrku. To jsi včera měl být u Noxe. Co jsi tam dělalo zase? Já to možná ani nechci vědět. Co se dělo u Noxe. Na pár afterparty jsem byl, tady si dovedu živě představit, co se tam dělo. A upřímně chvilkama to může být i děsivý. Ta představa. Každopádně, já se tady odnesu tu bednu. Vyhážeme si věci. Nabereme si nějaký něco, co budeme potřebovat. V první řadě, ale já si... Ne, já si vemu tohle. Doplníme vodu. Tak. Hned jí vypijem. Skvěle. Teď doplníme vodu. Krásná práce. Teď najdeme maso. A najdeme si tohle. Ne, ještě potřebujeme stick, aspoň dva. Když mi možná jeden stačil, co? Víš co, vem si oba dva, přiložíme jeden a pak že přiložíme druhý. Tak. Přiložíme. Teď mám tohle. No tak. Chytni. Hodnej. Chvíli to bude hořet. Dobře. Tak. A teď teda si vyskočíme sem. A zkusíme... Aha, tak se nepovedlo. Že by to bylo hovězí, by to byl ideální burger. Steak, nebo dva steaky a mezi to jeden steak. Ideální dva šťavnutí, mezi to jeden propečený, že jo? Že by byla večeře. Že by bylo už na otravu z masa, ale... Bo. Tady není kous Leviathan. Tady jsou jenom prvíchy žraloci. Počkej, tohle chci hodit sem, tady k tomu. A já tam vlastně mohu hodit to listí, jasně. Hlavně, že tam připravenou ještě tu větev, abych to nezapomněl. Tak jsem říkal, že listí nahážeme tady. Tady nahážeme tohle. A kokosy hodíme. Tady máme ledničku, jo. Do lednice. Co dál? Prázdno. Nářadí tu zatím necháme. Spíry, jasný, klasika. Tady sem nahážeme zase ty zbraně naše. Tohle taky. Tohle bych mohl dát tady sem. Aha, jenom po čtyřech se dá stakovat. To bych chtěl další bednu na zdravotní potřeby. Tady ty čtyři. Už bych chtěl skoro rovnou další bednu, jak na to koukám.
Tohle tam nechci dát. Tohle tam chci dát. Počkej. Co to tam není? Jo, dobrý. Já jsem měl si zrovna v ruce. Dobrý. Takže tady nářadí, tady nic, tady kláda. Tohle půjde taky do lékárničky částečně. Už zase plno. Kládu dáme třeba sem. Kůži máme tady. Co dál? Tohle vysypeme tady. Obvaz, ne. Ruku. Obvaz dáme sem. Šuter zahodíme. To je všecko. Takže co dál? Prázdno, prázdno, prázdno. Fazole. Tak jo, fazole dáme sem. To jsem nechtěl. Antibiotika dáme tady. A lejblovačku. Pustí. No to tak funguje? Co neviděl jsi dělat takovýto nápisy ani? Já bych tam fakt fungovaly nějaký štítky jako předtím, jako úplně původně. To je dobrý. Se tady necháme pohozený teda tu lejblovačku. Jo, ještě tady máme část motoru. Další. Tak, to je všechno. Tak jsme na tom suzení. Ještě nejsme usmažený, teda u vyuzený, zkouřený. Ještě nemáme zkouřený maso. Chtělo by se to vyspat a pak najíst. Kolik je čas? 5.35, no to bychom spali celý den zase. To ne. To se mi úplně nelíbí, ta představa. Takže něco k jídlu. To vlastně budeme mít za chvíli. A na spánek prdíme, takže dáme jenom takhle save. A ještě myslím, že chvíli vydržíme. Doufám. Když se vyspíme na jiném ostrově, to už jako asi detail. Každopádně, dokud na to myslím, tak já si potřebuju vzít laši. Potřebuju si vzít tady. Ne, počkej, kde to je? Bezpod. Kladivo. Kevočský kevo? Viděl jsem to správně? Kevočský kevo právě odebírá. Děkuji ti za odběr, vítej mezi námi, doufám, že se ti u nás bude líbit. Tak, teď bych potřeboval raft. Co děláš ty tady, rybáku malej? Viděli jste ho? Vidíte ho tam? Toho kraba? On tady už je od začátku hry. Tak. Jo, už to funguje. Pojď, pojď, pojď. Tak. Šuptám s tím. Čika, čika. Ahoj Milane. Tady jsme chtěli. Tak. Hop. Tram, tada. No, teď bych si mohl doběhnout pro plechy a udělat si tam podlahu. I když já nad tím přemýšlím, jak to uděláme. Já bych udělal ty úložní prostory tady a tady. Takže sem dáme plech, jasně. Co mám, možná bude rychlejší, s tím přejedeme do našeho doku. Než tady takhle běhat.
točíš to? No, je tak tak. Zatáčej, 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 přeskoč to, tak, hodnej. Zatáčej, zatáčej. Tady se vejdem do tý juzny, ne, tak tady ne. Ne, tak ne, nevejdem. Tady máme naše záchytné parkoviště, tak v tom zachyť. No, třeba tak nějak, no. Tak zaparkuj tam nějak hezky. A vidíš, to je pěkný parkování, takhle se mi to líbí. Dáme portýrový klíče. Spasík, otázka, uděláš to jak na té fotce, co jsem ti posílal? Láďo, v podstatě ano. Jenom tam ty uložní prostory udělám dva, protože už jsem takhle blbě začal a musel bych dělat strašně dlouhou tu loď, tak to udělám tak, že tam budou dva. Že budou jakoby, ten prostředek zůstane a tady na jedné straně a na té druhé straně prostě budou ty uložní jakoby místa. Mělo by to snad fungovat. A já jsem teď chtěl, jo, tu podlahu. Podlaha. Dva plechy. Tady to půjde. Hop. Ne, skoro. Tady jsem chtěl, ano. Bych rád udělal ještě dvě někde vepřu, ať to trošku vyvážíme. Mám čtyři plechy. Raz, dva, tři. Mám. Super, super, super. Proč chodím měškem? Bych udělal tady takhle dopředu. Ten předek je strašně nahoře. Já bych jel dopředu. Dobrý nápad, a co ty na můj domek? Počkej, domek jsem tam nějak nepostřeh. Počkej, já se na to juknu. Vteřinku jenom. Ne, to jsem nechtěl. Je tenhle domek, jo, tak ten byl pěkný, ten jsem viděl vlastně, ten je pěkný, no. Taková hacienda 5 plus 2. Dej si tam postel. Postel jsem z nějakého důvodu nedělal, myslím, že to bylo kvůli ceně za materiál. Ale to jsem neměl kůži ještě. Mám to, že to bylo kůži. A textil taky myslím, že nemám, to musím taky zjistit, tak si dělá ještě. Každopádně, teď jsem chtěl, co jsem chtěl, plech jsem chtěl, podlahu jsem chtěl. Takže podlaha. Nevím, proč dělám plechovou, no je asi úplně jedno, z jakého to je materiálu, že jo? Či kluka? Teď to fakt začíná vypadat trošku retardovaně. Čekejte chvilku, prosím, na co? Boom. Teď bychom potřebovali další plechy, ale ty nemáme. Můžeme taky použít dřevo, prkna. Postel si můžeš brát sebou. Je takhle. To mi vlastně nenapadlo. Takže bych si dal postel rovnou na to, na raft, jo. A fakt mi je divný, že tam nejdu stavit nějaký ty stěny nebo něco. Nepřidali to třeba v nějakém novém updateu? Rafty. Ne, tady jsou fakt jenom podlahy. To je škoda, no. Že tam byla třeba nějaká zadní stěna, jako částečná taková snížená, jo. Cihly, co ty na cihly? No, že bych je někdy zkusil, asi bych je začal dělat. Jinak ahoj, Láďo, nějak jsem, nevím, jsem tě asi nepozdravil předtím. Každopádně cihly... Jo, zdravil, protože jsem ti vlastně reagoval na ten Facebook.
cihly bych jako nějaký určitě potom dělal, ale nevím, jak moc bych s nich stavil nebo ne. To uvidíme. Jinak jsem zjistil, že tady ty světla fungují automaticky, že se prostě v noci zapnou a ráno se vypnou. Takže to jsou vlastně nějaký solární. Jo, jsou solární. To mají článek nahoře. Pochybuji, že by tohle teda stihlo dobít, ne, není to solární. Nevím, co to je na, na tom pršku. To jsou nějaký cvakání, to je Sandy. Když se jim přestuchátka i. Každopádně tady to asi víc nevymyslíme teď v tuhle chvíli. Takže bych si vzal nějaký bedny a jel bych se někam zase podívat na další lodičku. Potřebujeme dodělat ty Speargun Arrowy. Určitě ano, protože to posledně nedopadlo moc hezky. A nevím, kolik jich můžeme vyrobit. Crafty, Speargun Arrow. Tady. Stone Tool, co? Jo, počkej. Speargun Arrow. Jo. Jak nemůžu? Jakže nemůžu? To je nějaká zrada, ne? The Emily, děkuji ti za odběr. Doufám, že s tím s námi bude líbit. Tak sekirku. Vem si trochu sekirku a teď běháme bludnej holanděn trochu. Rozsekáme ty klády. Nebo tu kládu, aspoň jednu. To nám bude stačit. Myslím, že těžební simulátory máme už hodně hrách, tak nevím, proč potom dělat ještě tady. Tak, teď chci Speargun Arrow. Jo, tady. Další prý neudělám. Plank shell. Poličku nechci. Ale možná by to chtělo udělat nějaký provaz. A teď by to chtělo udělat ještě jeden, ne. Speargun Arrow. A každopádně bych se podíval na Yuku. Yuko, Yuko, kde pak se schováváš? Tady nemáme Yuku, jo. Zrada. Ale jsem neviděl, že jde nahoru. Horolezcí. Tak co, vidí někdo Yuku? Není tu žádná asi. Teď nějak opatrně dolů nezlámat si hnáty. Tak dobře, uklidíme si nářadí do bedny a bednu se vezmeme teda sebou. Takhle a takhle. Mrkneme se, jak jsme na tom, jasně, máme hlad, máme žízeň. Tak se napijeme. Výborně, doplníme. Vem si tady jídlo. To ještě není hotový, jo. To jsem trošku podcenil. Ha! A! Milan vyhrál nad Daybotem. No jo, ještě není hotový ani jedno z těch mas. To je mrzuté. On to trvá trošku díl. A my ještě nemůžeme moc vyrazit, jako teda, protože kokosy se mi tady úplně rozbíjet původně nechce. Tak zatím se podíváme teda tady do těch beden. Tuhle teda určitě bedem. Berem. Beden berem. No, proč ne? Krucpír. Já se po žádný brát nebudu. Takže mi primárně po žralku jít nechcem. Ty bys měli mít akorát. Výborně. Tak co už budeš? Ne, prej ještě ne. ...12.42. No. To taky není úplně optimální čas. Na to, abychom teprve vyrazili. Vydal bych se tam asi.
Možná tam. Tamhle to máme. Tak co už? Ne. Nevím, jestli to je cinká nebo ne. Nějak jsem neslyšel poslední dobu cinkat. Ještě nebylo špatný dělat si nějaký turbočlun, který bychom měli čistě jenom nějakou rychlou přepravu jenom z místa A do místa B. Na práce. Pojď. Dozadu. Šťouhneme tě ke zdi. Dobrý. Tady kousek potáhnem. Tady kousek zastrčíme. Tak. Tak jsem kousek. Ještě kousek. A já jsem řekl, zastrčíme, ne? Vytáhneme. Co jsem na tom nerozuměl? Nechám to takhle. Prostě tudy štve tohle, že to nechci jít dál. Nebo až moc. Jo, tak je to dobrý. Tak co už? Ještě ne. Jak jsme na tom s palivem. Ještě dodáme palivo. Další bedna, prázdná, tak pojď. No a co je? Převrať se. Hodná berínka. Je skladišťátko. Máš věci na další motor. Hele, já bych řekl, že tady mám věci tak na dva, možná tři motory kompletní. Dva určitě. Jo. Na dva kompletní motory tady mám věci. Najdu ještě jednu vrtuli. Karburátor mám koukám dost. Ale jestli mi tady někde ještě válí mezi těma starýma věcma jedna vrtule. Ne, neválí. Tak jo, tak dva kompletní motory. Kdybych měl vrtuli ještě jednu, tak mám tři. Takže jo, jako můžu si to stavět tady kolik chci pomalu. Ještě není vykouřený, ještě není vykouřený, teda zkouřený. Fuj. Tam už to je uzený, ale... Úložný prostor, jo. Ne, taková skříň. No, ta fyzika mě občas tady jako baví, ale to asi ve všech hrách. Tak, no, dolů a dozadu, tak, do strany, hop. Já myslím, že dobrý. Už nic, smoke, ale už je hotový. Taky, co je? Tak, chybí nám čtyři čárky.
Tři čárky to doplnilo. No, jsem čekal trošku víc od toho, ale dobře, no. Takže tak, teď potřebuji vzít jednu tu bednu, tady někde zahodit. Teď si prázdnou ruku, tohle si vzít k sobě. A ideálně tady. Smoke large, přesně tak. Tam přehodíme další dvě. Teď si vezmu do ruky kudlu. Vezmu si tady jednoho obědního kokosánka. Tak, spapáme tě. A máme plno. Teď se máme řízení. Super. Doplníme. Ruku. Vednu. A jdem na výlet. Tak uvidíme, jak to bude jezdit. Tahle metal je ta mrška velká. Chcem jít teda kam? Říkal jsem tímto směrem plus minus. A vyšel tam na ten vzdálenější, jakoby. Vypadá, že jako křížem. Zkusil udělat jedno základnový raft. Aspoň to nemusíš hledat. Já nevím, jestli to bude nějaký vliv, ten jedno základnový raft. A hlavně nebude vůbec stabilní. Tohle už jako pěkně drží. Na té vodě. Tak. Slyším jakoby nějaký zvuky z pozadí. Ten motor zní jako kdyby ho někdo nahrával, když jsem někdo toho mluvil v pozadí. Skoro vždycky mám pocit, že tam někdo mluví, když jedu s tím raftem. Herní doupy, ahoj, vítej. Se pokládám, že tady už jsme taky byli. Co to? Jaha, to je bordel na monitoru, to není žádná věžička. Tak, už je pryč. Tady jsme zjevně nebyli, protože tady je shooter, stick. Vypadá dobře. Tak se jdeme porozlídnout. První jdeme do vody samozřejmě. Už kvůli tomu, že bude tma za chviličku. No, za malou chviličku. Takže jako první si hodíme tady šipku. Brzo ještě šipka. Že nebudu rychle obracet kvůli žralokovi. Hele. Jo, to víš, že budem. Plavu vůbec ke břehu? Ne. No tak přidej. Přijdej starouši. Ten žralok nechce, aby nás chytil. Čup. Hodnej. Tak tohle bychom zvládli. Máme tady juku. Tak juku si hned nasekáme, když už jsme tu. Ten další úkol asi neuvidíme. Baterku jsem si mohl vzít sebou, co?
Jau, pida jebo, malej. Já se mám vrátit pro baterku, víš co, stejně bude muset to, stejně bude muset se vyspat, takže by do rána bych tady úplně nechtěl zůstat tak jako tak. Já tady pozbírám, co tu najdu. Takhle jako na první pohled. Ať máme aspoň nějaký věci. A vydáme se domů a tam se vyspíme. Ne, proč budu furt ty plachty, těch plachtů, to už mám tolik, že to hezký není. Myslím, že už přijel ta chvíle, kdy už nic nevidím. Jau! To mě pěkně teda by to vyrechtil. Ale nic mi to tady neudělalo. Tak to nastrkáme do beden, to jsem nechtěl. Ale šutr. Aha, špatná bedna. Zase špatná bedna. Chtěl. Třeba. Všecko. Máme všecko. Vypadá to, že jo. Tak se vydáme domů. Točení. Tak a jedem. Nyní se vyspíme doma. A máte tu i pravidla. Ano, když se podíváš do popisku videa, najdeš pravidla, jak se chovat v chatu. Je to jenom, je to základní desatero, odkazuje na ně i Nightbot, protože tady občas tím spamuje. Tam je desatero. Jsou to jednoduchý základní pravidla, nic extra složitýho nebo to, nebo náročného, řekl bych, nic takového. Jsou to opravdu jenom základní pravidla. Nahromé špatný ostrov. Měním skálu. A i ta krajta. Je to náš ostrov nebo ne? Ale počkej, já se mrknu tadyhle dopředu. Jsem šel asi na blbý ostrov. To je ideální, když jsme nevyspali ještě k tomu všemu. Jo, fakt jsme na blbým ostrově. Takže fajn. Takže by to mohl být ten tamhle. Tam. Tamhle. Ten si myslím, že to je. Tak ho vyzkoušíme. Já jsem 13x moderátorem. No vidíš. To znamená, že to nebudeš dělat evidentně žádný bordel, to jsem rád. A jako sem nechodím moc lidí, co by dělalo bordel, jo? Je to fakt jako málo. Jako občas se stane, ale... Tak co, je to náš ostrov nebo ne? Něco viděl. No.
To asi není náš ostro. Kruciš. Už nemáme problém. Počkej, já to jdu omrknout. Sandy Cliff. Já to jdu omrknout, tady je plech, tady jsme nebyli. To určitě není náš ostro, na našem ostrově se neválí nikde plech. Jsme to vybrakovali, jak kdyby to byly, jak kdyby to byla měť na okapu. Tak. Takže tudy ne. Zkusíme teda ještě tamhle. Ale už začíná mít trošku strach, jako jsme se ztratili. Ale Merloku, tím, že budeš spamovat moje jméno a že jsem super, to ještě neznamená, že nevím, že mě vůbec nesleduješ, že tam jenom píšeš náhodný slova. Nex. Nex. Ahoj. Nex. Vy. Vítej. A co já? Co ty, Milane? Co ty? Je příkaz neznám. Však seber ten plech. Jo, to jsem mohl, viď? Já doufám, že tady už bydlíme, takže bych jenom pak šel za sebe, až se vyspím, ale... něco tady vidím, ale nevidím, co vidím. To je loď. Mám takový dojem, že jsme se úplně ztratili. Proč to nevemeš? Jo, chápu. Po mně krab. Ty pojď ke mně. Jo, tohle je hezký. Ne, no tak nic, no. Bylo to hezký. Opět Sandy. Nevím, co se jí dneska nezdá. Tak. Přinášel jsem si tady poslední příbytek, no au. Previtus jeden. Krabus darebus. Nový živočišný druh. Za chvíli to bude Krabus bilus. A neboli Krabus mrtvus. To je zase starý živočišný druh. Budeš hrát jaké hry? Hraju převážně survival hry. Survival hry, různý sandboxy, typu Stranded Deep, Dawn, Dark, no podívej se do toho, co hraju. Pokud jde o to, co bude dneska, tak dneska bude Seven Dice. Možná bude Seven Dice, jo, dneska by měl být Seven Dice. Pokud všechno dobře dopadne, to bychom hráli s Forexem a večer případně ještě nevím, co bychom dali. Hele, shooter. A já zrovna nemám jako na potvoru, nemám energii. Co si postavím to jak se to jmenuje, ne příbytek, přístřešek. Co? 3 a 4, jo, už mám dost kamene tady. Tady dáme teda ty sticky. Jako bych tě někoho psáno po hlavě s tím stickem asi, že jsem tady držel celou dobu ruce. Hele, ale tohle můžeme dát klidně tady k tomu šutru. Tak. Ještě něco plachty. Tady jsou dvě. Prkno, šutr,
Teda naopak, ale tak chápem. A krumpáč si jdu vzít. Já si vzít svůj diamantový krumpáč. Ne. Tady? No jo, jo. Snad už Horex bude mluvit, uvidíme no. Doufám, že si s ním taky pokecám u té hry. Uvidíme, kolik z toho je šutru, no. Tak, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, to bude asi taky z toho. Šest šutrů, jo, to je hezký. Jedna. Dva. Tři, jsou byly dva na jednou. Ne, co mi zdálo. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Tak to bude asi vždycky šest, no. Nebo většinou. A ten jeden někam ale ulítnul. Tady jsem. Steak už nemá místo. Já už mám docela do šutru. Ten se hodí, ten se hodí. Kdy bude Subnautica? Hele, Subnautiku jsme dohráli. Dohráli jsme ji dokonce. Odletěli jsme z planety. Takže já ještě se musím podívat, mít trošku času, jak to vlastně bude s tím pokračováním. A pokud by mělo být nějak v blízké době, tak bych to asi znova bych tu Subnautiku jakoby teď nedělal, ne teď ne. Ale až by vyšla ta druhá, nebo to pokračování prostě, až by vyšlo. A co se týče... Pokud by to pokračování nemělo být v blízké době, tak potom bych šel cestou... Takovou, že bychom to prostě někdy zahráli prostě náhodně znova. Celý. Ale kdy, fakt nedokážu říct. Máme nějaký shooter, můžeme zahodit tady krumpáč zatím. Jo, možná bych se mohl dát do ruky, než ho zahodím. Krumpáč, krumpáč, tak. A už mi asi dochází místo, to vypadá. Co? Jo, ještě jsme unavený. A někde se tam tu válej šutry. Tady. Tady sticky. Stick. Co je tohle? Nic. Chybička nějaká grafická. Tady je další stick. To na tom ostrově je dost věcí, jako to se musí nechat. Tu juku jsem tam schválně nechal, protože stejně bude muset hluku posekat, ale to až asi přes den, hele plech. Tak jo, teď máme teda tady, to je plný. Tady můžeme dát ty styky. Tady můžeme dát ten plech. Až už tady zatím necháme pohozený tady, protože nemáme kam dát v tuhle chvíli. Prchno to samý. Mrkneme se tady na loď. Sudy, krása, tak je rovnou vysvobodíme ze zajetí. Tak prý ne. Je docela blbá zpráva. ...71, 78 s tím krumpáčem. Vzal jsem si ho, samozřejmě jsem se ho nevzal. A šutr si bude muset brzo taky udělat, no. Jo, ty žlutý, ty jsou jasně na přelejzání, chápu. Hop.
to jde. Tady nic není, tady taky nic není. Tudy se někudy pojede dovnitř, tak to otevřem. No ale krásný. Jako na zavolanou a baterka ještě do toho, krása. Ten dostor se mi fakt začíná líbit. Teď tady nahoře bude asi nejspíš bedna, přesně tak. Kladivo další, tak berem. Ještě něco zajímavého. A víš co, já se možná čemu tohle. To asi lepší. Myslím, že to je o něco lepší. Můžeme dál hledat, krab krab. Šutr. Takhle už ne. Hop. Mně ani nepřišlo, že se známe 3 roky. Aha. A jsme u toho. To je ta únava. Takhle, musíme to tady hod nechat vyházet, no. Musíme tady ty věci hod nechat. Potřebu tuhle bednu a uklidit tam ten krumpáč. Tady už nedám nic, tady už nedám nic. Nic. Plechy, já plech nemám. Tak jo. Tohle zahodíme. To nám taky nezbývá nic jiného než zahodit, ale tohle si můžeme možná dát na vor. Doufám. Ježiši. Krabík jeden, ošklivej. Už nemůžu běhat ani. Ale víš co, uděláme to ještě jinak. Building. Tady někde bude určitě... Ne. Crafty. Structures, to bude ono. Bylo sníh. 3 sticky, 4... No tak to určitě. Tak to vypadá, že tady budeme, trošku si otočíme den a noc. Tady s tímhle teď nic neudělám, takže tohle odnesem domů. Neodnesem, proč ne? Co u sebe máme navíc, jo. Tohle zahodíme, tohle si vemem. A musíme najít ten náš ostrov. Možná to bude tamten. Nebo jsme od něj připlavali. Tak si nejsem jistý, kde vlastně máme ten náš ostrůvek. Domovský. Vidíme zpátečku, otočíme se. Ještě na tuto stranu. Musíme tam ten ostrov. Myslím, že odsud jsme teď přijeli. Tady je skála. A tady by klidně i mohl být von. Ale není. Co tam vidím? Tady jsou ty dvě. Jasně. To je ten ostrov, u kterého jsme byli. A podle mě musíme jít někam. No, na tu jsme přišli. Kud jsme sem přijeli? Myslím, že jsem byl někde tady, takže já zkusím tam. Co když odejdeme ze streamu? Jak když odejdete ze streamu?
jakým směru tu zásku myslíš? Počkej, kam jsem chtěl jít? Tam? Já půjdu spíš tam. Mně připadá trošku, že by mohlo být ono. Jako jestli načítaj ty jo, jestli načítaj z páskoviny, nenačítaj. Když tady nejseš, tak se ti nic nenačítá. To je jenom, když tady někdo je, nebo jenom pro toho, kdo tady je. To se dívá a kdo reaguje v chatu. Je to kombinace obojího vodího. Já si to dobré ono. Snad nemůžeme na únavu, ne zatím. Já myslím, že tohle je náš ostrov. Doufám. Když jste on, tak najdeme cestu zpátky tam na ten druhý ostrov. Každopádně, jakmile najdeme ostrov, tak se dáme vyspat, najdeme se, napijeme se a podobně. A tím bych to asi potom pro dnešek končil. Ne, tohle nevypadá jako náš ostrov. Myslím si, že to bylo moc snadný. Ne, to určitě není náš ostrov, kde jsme určitě nebyli. A ten ostrov, z který jsme teď přijeli, tak to je... Na tom jsme byli... Já si myslím tohle. Tohle, to bude on. To by mohlo být ono. To nevím. Musel by zničit, to klidně zničím, to nic nestojí. Ale když jde o to, jestli má vůbec nějaký smysl, ta plachta. Jo, vlastně má, když tahám ty věci. Ale asi hodně minám, protože mě tady taky docela vadí. No, že by. Zabil to byl Tiger. Povědomí. No, uvidíme, co tam načte. Každopádně mohlo by být. Nevidím suroviny. Hele, hele, jo, je to ono, je to ono, je to ono. Vidím naše věci. Tak vypni motor. A utíkej. Jak o život, teda to je, no tak to je běh teda. Já mám zahozenou kládu, zapomenutou. Proč? Co tady dělá kláda? Co tady děláš tak sama, no? Ruky sem prsk, no, pojď. Pojď k nám, pojď tam úplně, no, tak. A tady si to zales, tak. Tak, hodná kláda. Teď. Kde můžeme fláknout prakticky jak s prací klidně. Hop. Vezmeme si vodu, napijeme se. Napijeme se. Dobrý. Doplníme. No, najíme se až ráno. Nebo ráno, spíš večer teda, protože ono už je ráno. Tak. Safe. Sleep. Ran spasí ran, přesně. No, podívali jsme se noci, kolik je? 6:30. Už taková tmá, jo. To docela divím. Každopádně... Jasně, máme Žíču a Hladíka, tak se napopáme, teda napijeme.
najíme. Parádička. A ještě se dospíme. Jak to? Teď jsem ještě toho nedospalej. Jak pak, že nemůžu? Tak ne, no. Dobře, tak to uložíme. Tak jo. Já děkuji teda všem, kdo jste tu dneska byli. Určitě se na vás budu těšit u dalšího streamu, který bude odpoledne asi kolem 1 hodiny. Plus minus kilometr, ještě domluvíme potom přesně. A takže zatím se mějte hezky a ahoj.